včera často terátku. Nechci, odpovídalo to tele. To tele, které nechtělo smrkat, byla holčička a jmenovala se Boženka. Máš plnej nos, vysmrkej se, opakovala stračena. Nebudu smrkat, odpověděla Boženka. Rozuměli jste? To bylo nebudu smrkat. A tak pořád dokola. Jednou se v chlévě zeptal starý vůl, který už špatně slyšel, jak se terátku jmenuje. Hovenka, řekla Boženka. Pro pána Jána to jsou divné móresy, co to dnes mladým dávají za jména, pohoršil se starý vůl. Kolem chléva šla jednoho dne mocenská holčička Hedvika. Božence se líbila a tak na ně zavolala.